Pan Miroslav Hábl a Bronislav Hábl přišli na český trh s úžasným přírodním produktem. Letos navíc ještě v novém malém praktickém balení. Jeho základem je brazilská rostlina guarana. Bronislave, vy jste v Brazílii žil, tam jste se s ním setkal? Ano, já jsem tam žil a pracoval, takže tam bylo moje první setkání s guaranou a odtud je vlastně ten nápad a ta zkušenost přivést pravou brazilskou guaranu na náš český trh. Jaké vlastnosti má brazilská guarana? Guarana dodává energii, potlačuje chuť jídlu, což je dobré na hubnutí, je taky proti stresu, že dodává lepší náladu. Ona je taková multifunkční, čistí tělo, detoxikuje tělo, ledviny, játra, prostě je skvělá. A váš přípravek Guarana Plus je opravdu jen z čistého přírodního produktu? Přesně tak, to byla ta hlavní myšlenka, kdy já jsem se vrátil z Brazílie, tak jsem bohužel nenašel prostě produkt, který je vyloženě z pomleté guarany. Protože hodně produktů je třeba vyrobeno z extraktu z guarany, což ty účinky se liší.